Taky stál docela dost. Jo. 60. Co to je za rok? 2009. Jo. Že on si pořád neuvědomuje, že to není jeho stroj pořád. No jasně, no a to... Jenže... Víš to, pak už to není. Víte, jo. Tady, ty vole, co? Tak budeš jezdit na kubíky? Budu no. Jo. Už mám aspoň Jo, máš boty a... Máš fungulovky boty? No, své no. Od Foxe. 8 bota. 9 myslím. Ty vole. To už, to je strašný no. Já za to teďka nemůžu moc tahovat, protože já jsem včera, jsem takový kreten prostě. Já jsem včera, jsme byli hrát včera jsme byli hrát, jako jen tak jsme byli na tom, jak se to jmenuje? Jak jsou prostě, jak máš prostě, nevím, jak se tomu říká takovému tomu americkému sportu, jak se tam to,